Zdravím všechny u nového videa. Dneska se společně podíváme na další video od Life of Luxury. Lajkujte tohle video, ať to vidím, že chcete pořád další a další. A já to nebudu dál zdržovat, jdeme se bát. Tohle video se jmenuje Bydlí pod podlahou, její ložnice. So for this episode, we received an email from an 18-year-old girl named Jennifer. Jennifer recently left to go to their winter home and left Jennifer all alone in her house. Takže máme tady další holčinu, Jennifer. Její rodiče odjeli do zimního baráku a jí tam nechali samotnou. Oni zase Life of Luxury od ní dostalo e-mail, kde tohle to psala. Klasika. Ježiši. To je hnusný. Zase, klasicky. Po nějaký době, co je tam sama, tak začala slýchávat divné věci pod její podlahou, právě v jejím pokoji. Nějaký škrabání, dýchání, myslím si, že ještě něco divného. Myslím si, že je tam pravděpodobně zvíře, ale my dobře víme, že tam zvíře není. Tady to video nám poslal jako důkaz. Okay. Dobře, to nepotřebuji vidět. Dívala se do sklepa a nenašla tam žádný stopy, že by tam žil člověk a nebo nějaký zvíře. Yes. Takže klasicky pojedou tam, zjistí, co tady tohle vlastně způsobuje, tyhle ty divný zvuky. A já se nemůžu dočkat, takže jdeme na to. Parker, jsem zvědavá dneska. Zase se ptal, co si o to myslíš, a on odpovídá, že no, říkala, že se podívala do toho suterénu, do toho sklepa, který má být pod jejím pokojem, a nic tam nenašla, takže vlastně nevím, co s ní budeme dělat. Jak můžeme vědět, že tam nebylo nějaký zvíře, jenom nemocný, že může vyšilovat jen tak. Zase opakuje, jak většinou říká, že ano, může to být ta možnost, ale pokud to tak není a někdo tam je, tak jí musíme pomoct. A jedeme zase, lidi, jak se dneska máte? To už prostě musím se zeptat. Já jsem vám celkem fajn, prostě tak nějak asi normálně, ale vy to napište dolů do komentářů. Už zase našli ten barák, dojeli tam a vydávají se dovnitř. Jsem zvědavá zase na reakci, uvidíme. Ježiši, to si děláš se... Ježiš, já zase celkem jako vnitřně mi to bylo nepříjemný, jak se podívala toho oknem, tak vykoukla. Tak na první pohled takhle mě celkem děsí, ale uvidíme. Ahoj. Rád tě poznávám. Můžeme jít dovnitř, aby jsme tě poznali. Ne, poznali, aby se pobavili, a ona, že jo, jdu, asi jo. No, je taková něco mezi. Trošku jako mi přijde zvláštní, jako zase to její chování, trošku zase ne. I když na druhou stranu, když je tam bez rodičů, kouká se ven a nemá tam kukátko, tak se asi ujišťuje, jestli tam není někdo, koho nezná. Každopádně lidi, vím, že je to fake zase. To si ujasníme hned na začátek, jo, ale mají to dobře udělaný, klasika. Zase jí za to děkujou, že? Yes. Děkujeme za to, že si můžeme sednout a tady tohle do one. Yes. Můžeme se pobavit o tom, co se tady děje. To je trošku taky divný, jakože oni museli její rodiče odjet do toho svého zimního baráku a ona tam musela zůstat kvůli škole. Řekněte mi, jaký rodiče by to udělali? No, asi se to může stát, ale... A před týdnem říkala, že slyší nějaký zvuky a že jí přijde, jak kdyby tam někdo s ním bydlel. A on se jí zase ptá, odkud jako přichází ty zvuky, a ona, jak si viděl, tak pod podlahou v mém pokoji přichází ty zvuky. Přes den ty zvuky neslyším, ale večer jsou velmi... ta reakce Parkerova. Jsou velmi hlasitý. A že večer slyší zase to škrábání a někdy
Ježiši, jakože i žvejkání a že někdo dejchá, tak takovýhle zvuky ona slyší. On si to zapisuje? Nebo to tak vypadalo, kdyby si to zapisoval, ne? Dobrý, okej, okay, nic. Takže co je pod pokojem? No, je tam suterén, sklep. Ale když jsem se všude tam dívala, nic jsem nenašla, jako žádný stopy, že by tam byl člověk. Něco nebo někdo tam musí být, jako viděli jsme to video, že jo? A ona říká, můžete se podívat, já jsem tam nic nenašla. Jasně, ale stejně něco určitě najdou. On jenom, že neví, co pro ní víc má jako udělat, když už se podívala a nic tam nenašla, že neví, jestli oni něco najdou, ale že tam můžou zůstat pár dní, zase pár nocí a uvidí. Já nemám tak moc možností jako v tuhle tu chvíli. Říká, uděláme pro to maximum, myslíš si, že nám teď můžeš ukázat ten suterén? Jo, následujte mě. OK lidi, samozřejmě tam něco bude, logicky, proto máme tohle video, ale dobrý. Že je to tam dole, OK. Že se na to podívají. A ona nejde s nima, myslím, že s nima půjde vyloženě, že jim to ukáže. Udělá takovou room, basement, room tour? Ne, basement tour, tak. Takový obrovský to tam je. Že půjdu tudy. Kámo, Chester něco našel. Ježíš, tunel našel. Tak to není hezký. Kámo, co to je? Co je v té místnosti, kámo? Jo, běž tam, Barker, jenom běž, utíkej, já tady zatím počkám tady na tomhle místě. A on ne, já tam nechci jít, kámo. Říká, kámo, ty jsi o dost menší, ty jsi tam vejdeš, jo, jasně, Barker. Jasně, víme. A on, okej, okay. Ježiš, ty tam někoho najdou. Nebo ne, možná bude schovaný ten týpek. Kámo, nelíbí se mi to. Tady to místo je creepy. Vidíte, že se tam vejde? No, to je jedno. Že je to o dost hlubší. Nechoď tam, necháme tady kameru. Dáme kameru sem. Jakoby tam by to mohl vidět normálně týpek, co budou dělat. Že půjdeme se pobavit o tom s Jennifer, půjdeme nahoru za ní. Ježiš, fuj. To nechci. Slyšel nějaký šepot tam bylo napsaný. 11:32. Asi ne. Ona co? Je, jestli ví o tom, prostě o tomhletom místě, který tam našli, že tam je, ona co? Teď to vysvětluje, kde to je, o čem to mluvíš. Že to vypadá, že tam někdo udělal díru do zdi. A že to vypadá, že je to pod jejím pokojem a ona, že to nikdy neviděla. Dali jsme tam kameru, aby jsme viděli, jestli tam něco jako bude a co kdyby si teď šla spát a my tady dáme všude kamery. A potom se vlastně můžeme podívat ráno na ty záznamy. Nemyslíte si, že jsem... Jestli jako je v nebezpečí a ono, že si to myslí. Párkrát my moc dobře víme, že jo, ale dobře. A ono, ne, jdi spát, a my tady jako to uděláme, kamery sem dáme a tak. OK. Jo, tady tam kamery a jsou ready na spánek. Mě zajímá, jestli tohle zase bude... Jestli tohle zase bude třeba na víc nocí, když říkal, že tam budou jako zůstávat díl. A Chester říká, co to jako bylo za díru, že nic takového nikdy neviděl v životě. Jo, jasně. Párkrát úplně, kámo, nějaký baráky prostě takhle vypadají. A on úplně, cože, aby tam byla díra ve zdi. A on jo, necháme kamery a uvidíme, jako co tam zachytíme. A párkrát, teda Chester, pardon, říká, že neví, jestli dneska bude moc spát. A už se loučí a jdou spát.
Každopádně dneska zdravím Freddyho za to, že má zapnuté mé notifikace, moc si za to děkuju a pokud chceš, že ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak se hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo a třeba příště pozdravím právě tebe. Se bojím, já nechci vidět zase ty záznamy, protože úplně tam dole to nechci vidět, protože to bude určitě zase creepy, Bůh ví, co vymyslí tentokrát. Že to vypadá, kdyby mu někdo stahoval peřinu úplně. Zatím nic, ticho. Tam něco je, fuj, už tam něco je, ble. Ježíš, tyhle ty jejich monstra, nebo co to je, nemusím úplně dvakrát. Ještě jak se takhle sebou škubé, fuj. Má záškuby nějaký. Jestli tam bude jumpscare a skočí na tu kameru, tak vám říkám, že ne, jako. No. Čumí do kamery. Teď určitě po ní půjde a bude jí chtít. No. Já to říkám, teď tam bude jumpscare, vsadím se. Já nechci jumpscare. Come on. Já tomu věřím, že tam bude nějaký. OK, tak to jsem nečekala. Wow, dobře, tak to jsem nečekala. Že by to bylo v jejich pokoji, já čekala, že schodí tam tu dole, ale tuhle tu fakt ne. Je asi 6 hodin ráno. Právě jsme se probudili a půjdeme se podívat na ty záznamy. Chester, chceš probudit Jennifer? Jo, jo, zbudím jí. Že on to bude připravit. A jako nevidí, že kamera jim spadla, jo? To jim vůbec nepřijde divný. Musí stát, Jennifer. Jennifer. Musíme... Kámo, proč by to nepočkalo, já nevím, třeba do 8 do rána, jako, že ji budíte v 6 hodin, jako kdyby, já nevím, to bylo hrozně naléhavý a teď se to potřeba vyřešit, jestli tam budete spát další noc, tak úplně asi, nevím, no. A třeba nebudou spát, já nevím. Že se tady moc nic neděje, podíváme se sem, že to zrychluje a kamo, co to je? Někdo tam vystrčil hlavu. Chester, to je člověk? To je v mém baráku? Aha, že to odešlo z toho baráku, to je divný. Tak předtím to tam nebylo, najednou to tam se z ničeho nic objevilo. Počkej, kámo. Naše kamera se hejbala, jako myslíš si, že to bylo v našem pokoji? Dobře, nevím. Ale jako mě hodně překvapuje to, že nenašli kameru snad na zemi náhodou, jako mi přijde, že ji museli najít na zemi, ne? Proč jako si toho nevšimli už předtím, jako ona spadla vyloženě na zem. Trošku nedává smysl, ale že se budou podívat dolů a pokusí se chytit teď tu věc. Teď hned prostě, no. Můžeš tady zůstat, Jennifer? Nebo počkat? Jdeme se tam podívat. Jako nechtěla bych. Já bych asi odtamtud vypadla, ale dobrý. Nevím, jako že se mu tam nechce, Chesterovi, logicky. Komu by se tam chtělo? Jak zase, Parker, no a co kdybys tam jakoby šel a podíval se tam nenápadně? A on, kámo, já se tam nepůjdu podívat, Chester, po tom, co jsme teď viděli. Že má nápad. Kam jdeš? Co to je? Jo, takhle. Já jsem si říkala, teď normálně to odsune, že jo? Ale oni se to teda takhle pojistí, no, nevím. Určitě to bude mít sílu a... bude to chtít. Myslí si, že to vydrží? A on myslí, on že jo, že si myslí, že jo. Já si nemyslím. Ani mi nepřijde, že to tam pořádně jako připevnili, ale dobře. Že šli nahoru si promluvit s Jennifer. Teď vysvětlili, co udělali. Teď si myslím, že jsme v pohodě a takhle, ale jako tím neřešíš ten problém, že to tam uvězníš a necháš to tam, ale dobře, že si myslíš, že dneska jsou na večer v pohodě a že se podívají ráno zase na ten záznam. A ona s tím souhlasí, jestli se cítí dobře.
A on, že už chce, aby tady ten člověk nebo ten chlap vypadl z jejího baráku. A on říká, že si myslí, že to, co vidí, že to bude v pohodě, že už s tím teď nebude problém. Parker... Že si promluví ráno. Parker, když máš takovýhle zkušenosti, asi bych to neříkala. Další noc. Ty taky... Zase Chester, že si nemyslí, že to vydrží a on, že tam jenom jsou, aby si ujistili, že je všechno ok. Každopádně jsem chtěla říct, tady tohle všechno točí určitě jeden večer, že jo, logicky. A dělej jako, že teď prostě už je další noc. Že na tě moc přemýšlí, on jako co když to zničí, co když se odtamtu jako dostane. A on, že si myslí, že to bude v pohodě, můžeme jít spát. A on, ok. Chester je vždycky my všichni a Parker je takový, ne, v pohodě to bude. Tak jo, kde je ta věc zase? Že vždycky ta plachta, nebo co tam je, tam něco stojí, mi připadá. A je to tam zas. Tak teď jsem zvědavá, panáčku, jak se odtamtu dostaneš. Já si myslím, že úplně v pohodě, ale budeme dělat, že ne. A zatím jí nemlátil tam nahoru, co? Jakože furt tam jako chodí po tom baráku, ale... OK, teď si říká... Oh, OK. Cítím, že to neslyší třeba ona, když je to hned pod ní. Já jsem si... Ježiš, co to dělá, pane bože. OK, že by se o tam tuď fakt nedostal, to mi neříkej. Ježiš. A... Pane bože. Se bojím, že vyskočí teď na tu kameru za chvíli. Ale už to slyší? Jo, už to slyší. Nebo už, to, už by to měla slyšet. Ježiši, uklidni se, kamaráde. Pane bože, fuj, tak to si děláš srandu, tak tohle? Tohle jsem fakt nečekala, jo? Takže jenom, že ho uslyší, ale že by prostě... Se stalo tohle? Běžte tam, že zase slyšíš to, křičí, musíme tam běžet. Fuj, je to nechutný. Co je? Ježiši. O můj bože, to vypadá vždycky tak hrozně. A oni taky křičí o pomoc. Wow. Je to tam, je, prejeď, ujížděj. Jak se dostal pryč? Se dostal jako pod tou podlahou ven a on, cože, jak se to mohlo stát? Je to v pohodě, že jedou k sobě zpátky. OK, toto bylo fakt creepy. Dojeli k sobě a napsali SMSku jejím rodičům, co se tam stalo. Ha? Že blokovali jejich číslo a jejich dcery číslo telefonní. Takže oni o tom věděli a nechali jí tam prostě, odstěhovali se a obětovali jí. Wow, hustý, nečekala jsem to, že se stane zrovna tohleto, fakt celkem nepředvídatelný. Já děkuju, že jste se dívali, házejte sem lajky, pokud budete chtít, abych se podívala na jejich další videa. A já se nás budu těšit zase příště.